Jankova kouzelná košile. Byl jeden otec a měl syna Janka. Vedl ho k dobrému a učil ho všelijakým pracím, aby se hoch jednou sám uživil. Těšil se, že bude mít na starost pomoc, ale když Janko dorostl, řekl rodičům, aby ho pustili do světa, že by rád něco zkusil. Rodiče mu domlouvali, aby zůstal doma při nich, ale Janko jinak nedal. Rozloučil se s nimi, vzal do ruky hůl, na záda uzlík a odešel do světa. Dlouho šel, až se dostal do hustého lesa a nevěděl ani, kde je. Byl už večer. Našel si suché místo pod velikým dubem, pojedl, dal si uzlík pod hlavu a usnul. Zdálo se mu, že vstal, zdvihl kámen, vedle kterého ležel, našel pod ním sekirku a tou sekirkou začal do toho dubu sekat. Probudil se a pomyslel si, že je to jen sen, a i kdyby tu sekirku měl, nač by tak krásný dub porážel? Znovu usnul a zase měl ten sen. Probudil se a nevěděl, co má dělat. Nechtělo se mu vstávat, zůstal ležet a potřetí měl ten sen také. Vstal, podíval se na ten kámen a povídá si: vždyť já tím kamenem ani nehnu, ale když se mi o tom třikrát zdálo, uvidím, co z toho bude. Zkusil tím kamenem hnout, zdvihl ho jako pírko a našel pod ním sekiru. Podíval se na ní a zasmál se. No, touhle sekirkou ten dub neporazím, ale zkusím to. Zatěl poprvé a hned přetěl dub skoro do polovice. Zatěl podruhé a byl v půli dubu. V tom z dubu vylezli dva hadi a ovinuli se mu kolem krku. Janko stál ohromený, nevěděl, má-li křičet nebo si nějak pomoci. Byl rád, že začalo svítat. Šťastně si našel cestu z lesa a dal se do běhu, aby se dostal do nějakého města a zbavil se hadů. Když tak běžel, všiml si, že ho hadi nechávají na pokoji a že ho jen tehdy trochu štípali, když sešel z pravé cesty. Musel běžet pořád rovně, nesměl se obrátit ani nalevo, ani napravo. Přiběhl do jednoho města, umdlený a hladový, a hledal si hospodu. Ale lidé utíkali před ním, protože se báli těch hadů a nikdo ho nechtěl k sobě vzít. Teprve večer se nad ním smiloval jeden hostinský a dal mu nocleh v prázdné koňské stáji. Janko se trochu posilnil a pak usnul. Spal až do bílého rána a když se probudil, s radostí viděl, že už nemá na krku ty hady. Chtěl vstát a najednou vidí před sebou krásného prince v šatech zlatem vyšívaných. Princ mu povídá: děkuju ti, že jsi mne vysvobodil. Já byl zakletý v tom dubě a dám ti velikou odměnu za to, že jsi mi zachránil život. Jdi k mému otci a on ti bude slibovat zlata i stříbra, co budeš chtít, ale ty neber nic jiného, jen košili, kterou otec nosí. Ta košile má takovou moc, že kdo si ji obleče, nic se mu nestane, i kdyby do něho stříleli kulemi anebo sekali šavlemi. Čekej 7 dní a nedá-li ti otec košili, neber nic a odejdi.
však on tě zavolá naspět a přece ti ji dá. Sotva to princ dořekl, zmizel. Janko celý udivený vstal, vyšel ze stáje, zaplatil hostinskému a dal se na cestu. Dlouho šel, všude se vyptával lidí, jak by se dostal k tomu králi, co měl dlouho syna zakletého, až mu jeden pocestný poradil. Přišel na zámek a našel tam prince, kterého vysvobodil. Princ ho pěkně přivítal, přivedl ho k otci a řekl: Otče, tohle je ten smělý a dobrý mládenec, co mě vysvobodil, a proto si zaslouží, abyste mu dal odměnu. Král poděkoval Jankovi a povídá: Mládenče, žádej ode mne, co chceš, slibuji ti, že to dostaneš. Janko řekl: Pane králi, nežádám nic jiného, jen košili, co máte na sobě. Král mu domlouval: Pošetilý hochu, co bys tou košilí dělal? Mám mnoho zlata, stříbra a drahých kamenů. Vyber si, co se ti líbí, všecko dostaneš. Ale Janko chtěl jen tu košili. No, zasmál se král, zůstaneš u nás, aby si odpočinul. Uvidíš mé poklady a pak si o tom promluvíme. Janko zůstal na zámku a měl se dobře. Přišel sedmý den a Janko si vzpomněl, že má odejít. Šel ke králi a ten ho zase přemlouval, aby si košili nebral. Janko řekl: Vysvobodil jsem vašeho syna. Slíbil jste mi, že mi dáte, co budu chtít, ale nechcete slibu dostat. Nemohu se tu už déle zdržovat. Mějte se dobře. Poklonil se králi, zavřel dveře a odešel. Už byl dost daleko, najednou slyší, jak za ním někdo volá. Vrať se, Janko, vrať se! Zastavil se, přijeli k němu služebníci královi, že prý mu král vzkazuje, aby se s nimi vrátil. Přijeli na zámek a starý král povídá: Nechceš-li jinak, vezmi si tu košili. Janko poděkoval a odešel. Dlouho šel, až se dostal do jednoho města. Vyhledal si hospodu a dal se do řeči s hospodským. Ptal se ho, co je ve městě nového, a hospodský smutně povídá: Holečku, s námi je zle. Našeho krále pronásleduje nepřítel a už mu zabral skoro celou zem. Král nevěděl, co dělat, a teď dal vyhlásit, najde-li se hrdina, který by mu pomohl, že mu dá celé království a svou nejkrásnější dceru za manželku. Janko se zaradoval a řekl hospodskému: Jdi ke králi a pověz mu, že já jsem ten hrdina, co zažene nepřítele. Hospodský se divil, že by takový selský hoch dokázal, ale přece hned poslal ke králi. Král sám přišel do hospody a hospodský mu ukázal Janka, to, že je ten hrdina. Král se velice rozlobil, že ho hospodský má za blázna, ale Janko mu řekl: Ano, pane králi, já vám pomohu a nepotřebuji žádného vojska. Král se tomu divil a slíbil mu, dokáže-li to, nejkrásnější dceru a s ní celé království. Poručil Jankovi, aby druhý den časně ráno přišel na zámek, prý je nepřítel už blízko. Janko slíbil, že přijde, a král odjel domů. Ráno ještě před svítáním Janko stál před zámkem a nepřítel se blížil. Cizí princ neviděl žádného vojska a volal na krále: Kde máš vojsko? Co jsme ti už všecko porubali?
Král ukázal na Janka a volal. Tuhle je můj hrdina, co vás všecky přemůže. Vojáci se tomu smáli a začali střílet na Janka. Ale Janko stál jako skála, až všecky koule vystříleli. Smál se jim a když viděl, že slunce zapadá, řekl své sekirce. Všem hlavy dolů! Jen to dořekl a hned se všecky hlavy koulely na zemi. Král ho objal, zavedl ho na zámek a hned vystrojili svatbu. Janko dostal, jak král slíbil, nejkrásnější princeznu a s ní celé království. Ale princezna měla už dříve ráda bohatého prince a proto se jí Janko nelíbil. Starý král náhle zemřel a princezna myslela jen na to, jak by se Janka zbavila. Vyzvěděla na něm, v čem je jeho moc, vyzradila to svému princovi a ten jí poručil, aby mu přinesla Jankovu košili i sekirku. Zlá princezna jednou v noci vzala Jankovi košili, pak vyhledala sekirku, princi košili oblékl, vešel k Jankovi, když ještě spal a s sekirkou ho na kousky rozsekal. Potom zavolal sluhy, jednomu poručil, aby vyvedl koně, na kterém Janko přijel, ostatním rozkázal, aby Jankovo tělo zavázali do plachty, položili na koně a koně, aby ze země vyhnali. Sluhové udělali, jak princ poručil. Koník šel pomalu se svým porubaným pánem. Když už byl daleko za hranicemi, zastavil se a začal si škubat trávu. Tu jel kolem ten mladý princ, kterého Janko vysvobodil z dubu. Podíval se na koníčka a pomyslel si. Ej, koníčku, ty jsi mi známý, tebe jsem už někde viděl. Podíval se na koníčka lépe a poznal ho. Však je to ten, co na něm od nás odjel Janko. V tom si všiml plachty, rozvázal ji a našel tam mrtvého přítele. Zaplakal a vykřikl. Bratříčku, kdo tě tak zohavil, kdo tě tak rozsekal? Princ znal od své matky čarodejné léky, srovnal Jankovi údy, potřel je kouzelnou mastí a hned tělo srostlo. Krev byla v žilách a Janko byl zase živý. Otevřel oči, ale nevěděl, co se s ním děje. Myslel, že se probudil z tvrdého spánku. V tom uviděl svého přítele a řekl mu. Vítej, bratře, jak jsi sem přišel? Princ povídá. Neptej se, bratříčku, ale pojď se mnou k mému otci, aby ses uzdravil. Vidíš, už nemáš ani košile, ani sekirky, každý tě lehce přemůže. Janko si všiml, že opravdu nemá košile ani sekirky a tu si teprve vzpomněl, že ho vlastní žena zradila. Přišli k princovu otci a starý král se zaradoval, když Janka uviděl. Janko zůstal u přítele 7 dní a byl už zase silný jako buk. Prosil, aby ho pustili do světa. Když jinak nedal, princ mu řekl. Příteli, nemám už nic jiného, co bych ti mohl dát, jen jedno sedlo a prsten. Sedlo má tu moc, že všecko, nač ho položíš, se ti promění v nejkrásnějšího koně. A zatočíš-li prstenem, hned budeš mít kolem sebe rádců a sluhu, kolik budeš chtít. Janko poděkoval věrnému příteli a odešel. Na cestě zatočil prstenem
a hned měl kolem sebe plno rádců, kteří ho vyučili všelidské moudrosti. Tak se dostala až do toho města, kde královala s tím zlým princem jeho zlá žena. Přišel na hospodu, k tomu hospodskému, u kterého už jednou byl, a ptal se ho, co je nového. No, co by bylo, povídá hospodský. Zítra bude dobyt čítrh. Janko řekl hospodskému. Vidíš, dobrý člověče, polož na mě zítra tohle sedlo a hned bude za mě krásný kůň, ale neprodávej mne. Jen dají-li tolik zlata, kolik liber vážím. Hospodský se zaradoval a slíbil mu to, protože měl dostat všechny peníze. Ráno hospodský položil na Janka to sedlo a vyvedl ho jako nejkrásnějšího koně na trh. Lidé se zbíhali, ale ani se neopovážili zeptat na cenu. Někteří princové si koně prohlíželi, ale žádný ho nemohl koupit. Skázali králi, aby se šel na koně podívat. Král přišel, kůň se mu zalíbil a hospodský mu pověděl, zač je. Král dal koně odvážit a zaplatil zlatem. Sotva přivedli sluhové koně do stáje, král běžel ke královně a povídá jí. Pojď, ženo, ukážu ti, jak krásného jsem koupil koně. Královna ještě ani nepřekročila práh stáje a už zalomila rukama a vykřikla. Běda mi, to je můj první muž, co ho jsi ty zabil. Zítra ho musíš dát zastřelit. Král dlouho nechtěl, protože se mu kůň líbil, ale královna plakala a jen ho prosila, aby dal koně zastřelit. Konečně to král slíbil a rozkázal, aby koně druhého dne zastřelili. Slyšela to jedna dívka, která u krále sloužila, a velice litovala, že tak krásný kůň musí zahynout. Přišla k němu večer do stáje a dala se do pláče. Ach, koníčku, kdybys věděl, že tě zítra zastřelí. Kůň k ní promluvil lidským hlasem. Zastřelí mne? Vidíš, lituješ-li mne tak, chyť první kapku krve, která ze mě vytryskne, a dej ji pod okno královského paláce do země. Dívka slíbila, že tak udělá. Ráno za svítání vyvedli koníčka do prostřed zámeckého dvora a zastřelili ho. Dívka přiskočila, zachytila první kapku krve a dala ji tam, kam ten kůň rozkázal. Do rána vyrostl z té krve rozložitý strom. Mladý král vyšel ven, uviděl strom a hned běžel k své ženě a pověděl jí o tom. Ale královna, jak ten strom uviděla, zalomila rukama a vykřikla. Běda mi, to je můj první muž. Zítra musíte strom porazit a dát na oheň. Králi bylo stromu líto, ale musel k tomu přivolit. Ta dívka zase přišla k stromu a dala se do pláče. Ach, ty krásný stromečku, zítra tě porazí a spálí. Strom k ní promluvil. Vidíš, je-li ti mě tak líto, vezmi prvou třísku, co odletí, až nebudou porážet, a hoď ji do královského rybníka. Dívka udělala, co jí strom řekl. Přes noc se ta tříska změnila ve zlatou rybu. Rybáři ji uviděli hned ráno a každý chtěl chytit, aby ji přinesl králi. Dlouho se namáhali, ale nic nechytili. Přišlo poledne, král se rozněval, že nic nepřinesli, vyhnal rybáře a zavolal jiné. Ale těm se vedlo právě tak a rybu ani třetí nechytili.
Nakonec přišel k rybníku sám mladý král a povídá. Však já tu zlatou rybu přece chytím. Dlouho se namáhal jako ti rybáři, ale nic nepořídil. Tu si svlékl šaty, nechal je na břehu a skočil do rybníka. Honil se za rybou a když už ji měl v ruce, ryba se mu vysmekla. Najednou se vymrštila, padla na břeh, proměnila se v krásného mládence. Vzal si královi šaty, tu košili i sekirku a povídá králi. Vidíš, ty zlý člověče, ty jsi mě jednou ubil, já nechci tvé smrti, ale dám tě i s tvou ženou zavřít, dokud se nenapravíte. Zavolal sluhy a jak poručil, tak se stalo. Potom se vrátil do zámku k té dívce, co ho tolik litovala, objal ji, políbil a řekl. Vidíš, má milá, ty jsi mě z nebezpečenství vysvobodila. Za to si tě vezmu za ženu a budeš královat se mnou. Hned slavili svatbu, žili ve veliké radosti a veselosti a žijí až dosud, jestli neumřeli.